Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. V tomto videjku máme malinkou úpravnou opět scénu, protože já si tady furt teďka trošku hejbu se setupem, takže webka opět tady zepředu, takže vás všichni zdravím a dneska se podíváme na jeden z nejzajímavějších uh, lehkých tanků z celé hry a podívám se na formuli, na AMX uh, 1357. Uh, tenhle ten francouzský sedmičkový light šel koupit uh, zatím jenom velmi málokrát, zatím podle mě šel koupit jenom jednou, nebo dvakrát, každopádně teďka je v shopu v různých balíčkách spolu s těma ostatníma francouzskými tankama. Ještě se můžete těšit na videjko s AMX 30 9, takže pokud máte v plánu třeba kupovat, tak si počkejte na videjko. A dneska se podíváme právě na 1357. 5000 goldů, plně, vyba, plně, vybavený tank, dvě biničky na Bretaň Pantera, který mi nepadl asi ze 13 beden, takže ne, nemusíte se mě na to ptát, ne, bohužel nemám Bretaň Pantera, takže ne, na něj bohužel nebude video, protože uh, Nikdy jsem nevěřil, že VG klesne tak hluboko, aby opravdu i každej novej, i byť i třeba tier 6 premiák byl v bednách a nešel prostě získat nějak jinak. Nevím, odsuzuju tady tenhle ten způsob a prostě bretaně nebude. Každopádně, uh, za 5000 goldů, co získáte? Uh, získáte jednu z nejzábavnějších sedmiček, dle mýho. Získáte zároveň lighta, který je hrozně podceňovaný a který, když ho hrajete správně, což se ukážeme ve dvou replayích, tady dle tomhle videu, tak dokáže být neskutečně, ale neskutečně vražený. Máte zásobník na 6 stran, každá rána má 90 alfu, to znamená, že se schopni za 5 sekund udělat 540 barst. Uh, nabíjte ten zásobník jenom 9,5 vteřiny Ani ne, máte velmi dobrý gun handling uh, To dělo se moc nerozměřuje Jste docela přesný uh, To dělíčko je fakt jako super Reálně jste schopni s ním střílet i na spoty Úplně bez problému Máte DPM -ko relativně na to, že máte 6 zásobník Uh, máte jenom AP a CR s tím, že CR mají 231 pene s kalibrovkama, to znamená, že v momentě, kdy vy se dostanete do osmičkových matchmakingů proti osmičkovým hevinám tak i ty osmičkový heviny jste schopný probíjet uh, nebudete je třeba probíjet jako má to určitě ne, ale ta pene víceméně stačí máte 7 stupňů uh, deprese což není vůbec špatný na uh, jakoby francouzskýho lajta, takže to docela zpříjemňuje gamesení s tím tankem a pak tenhle ten tank má pohyblivost. Máte 61 na maximálku, 23 couváte a pak máte taky docela slušný dohled, ale to je všechno, co ten tank má. Tím chci říct: pancíř nemáte absolutně žádný a jste prostě magnet na héčke, takže na to je potřeba si dávat pozor. Co se vybavení týče, Uh, mám tady kalibrovky, právě díky tomu, že to je zásobník a spíš se hodí ta pene, než uh, abyste ten klip nabíjeli, o já nevím, uh, no, o pětinu vteřiny rychlejc. Uh, vylepšený pohonděla, vertstab, uh, vylepšený moduly s dokonalou montáž. Tady mám nástroje, vylepšená optika, akcelerátor a uh, prvotření doplňky, delší trvání obyčejch kapek. Uh, 45 45 munice... Uh, u té munice to je tady takový docela záludnější, protože. Uh, protože... Fakt se mi stalo, že mi došlo všech 45 APček nebo všech 45 goldů a v podstatě nejde říct jako nějaký jeden univerzální setup, protože uh, každou bitvu se to může měnit, ale mně se fakt osvědčilo od 45-45 a uh, asi doporučuju teda nějak takovýhle kombíčko. Uh, zásoby vidíte uh, spotřebáky vidíte. A to je tak nějak všechno uh, zajímavýho. Mm, podívám se na ty dva replaye. Dopředu upozorňuji, oba ty, uh, obě ty bitvy jsou z mýho matchmaking účtu, jak už tady uh, Nick napovídá. Ale to vůbec nevadí, uh, když pomeneme uh, to, že jsem tam farmil prostě hráče, co mají pár set bitev, tak uh, obě ty bitvy budou naprosto úžasné ukázky uh, toho, jak je ten stroj výkonej a jak jste schopný neskutečně moc po bitvu, pokud ho hrajete správně. Jedna bitva bude hodně vysoký damage uh, a druhá bitva bude hodně zajímavý carry v late gameu, takže se na to uh, ze hnedka podíváme. Abgillery se pro nás připravilo žhavou letní kampaň, která tentokrát trvá až do 31. srpna. Vyzvedávajte si každý den až do 31.8. slevové kupony, které vám ušetří minimálně 15% z vašich nákupů. V App Gallery na stránce VODB stačí kliknout na promo banner a kupony claimnout. Pak už je stačí jen zadat při platbě vašich goodies. Sdílejte promo akci s přáteli a jako bonus můžete získat speciální slevový kupon, který vám zaručí například Battle Pass za poloviční cenu. Odkaz na kampaň naleznete jako hned první odkaz v popisu videa. V případě jakýchkoliv dotazů směřujte na Discord App Gallery. Rychle vám odpoví a vysvětlí všechny vaše případné nejasnosti. Užijte si slevy a pokračujeme ve videu. Tak, první bitva. Díváme se teda na námořní hranici. A jsme high -tier. Tohle to je něco, co bych rád zmínil. Vy, pokud jste s tímhletím strojem high -tier, to znamená dostanete se do šestkový matchmakingu, tak si troufám říct, že proti šestkám je tenhle ten tank jako těžce, těžce jako až nevybalancovaný bych si troufal říct, protože vy jste prostě schopný uh, během opravdu pár vteřin, jak si odchytnete nějaký tank, který stojí, třeba teďka to ISK, dal jsem mu dvě rány a on mi tam ještě takhle <laughs> krásně nacouval, takže já jsem mu dal nakonec 440 damage like this a... Uh, nabíjím 9,2 vteřiny celý zásobník. 5 vteřin zásobník vysypávám, to znamená, já jsem schopný. V časových intervalech cca nějakých 14 sekund uh, dát v průměru 540 damage, což je na sedmičku, na sedmičkový light fakt hrozně moc. Uh, na sedmičkový zásobník takhle, abych to uvedl na úplně pravou míru. Uh, no, zjistil jsem, že tady na tom medu už pro mě není není místo a řekl jsem si, že tak nějak zjistím, uh, jak vypadá <laughs> druhá strana mapy. Což jsem zjistil, objevil jsem tady Dickermaxe, dal jsem mu krásně klip a uh, s tím chrchlem ho tady doplnil a teďka já jsem se rozhodl pušnout. Ale myslel pušnout pushnout i TDčka, toho Helketa a uh, toho Dickermaxe. Ale viděl jsem tady tu 29ku a já jsem si říkal, hm, tak já do něj zkusím dát klip, <laughs> ale bohužel jsem do něj probil snad jenom tři rány. Ačkoliv jsem střílel goldy, tak on jak stál trošku takhle, jako takhle tak uh, uhloval ten vrchní plat, takže jsem měl docela problém ho probít. Uh, tady je trošku škoda, že jsem toho Dicker Maxe ne high roll 0, zbylo mu jedno HP, že jsem na něj musel použít tu třetí, ale to je ve výsledku úplně jedno. A ta bitva zatím vypadá tak, že prohráváme. Uh, prohráváme o tank, uh, já mám zatím 13 damage, jeden kill, jsem zatím jediný, který tak nějaký jako dal kill a náš tým hrozně moc umírá, koukejte, náš tým hrozně moc umírá. Aktu aktuálně to je 3v6, což není vůbec dobrý, ale taky víte, co není dobrý, ten Hellcat to, to jako vůbec nebude mít dobrý, protože já jsem mu teďka najel na záda a díky tomu, tomu zásobníku jsem byl schopný ho takedownnout na kolik HPček, na v podstatě dvě rány. A tohle je přesně to, co je na tom tanku tak šíleně, neskutečně zábavného. Je to strašná sranda a uh, já jsem tenhle ten tank, když vyšel, když jsem ho koupil, tak já s ním mám jako špatný staty. Je to tím, že já jsem ten tank neuměl hrát, hrál jsem ho prostě špatně, nevy, nevyužíval jsem vůbec jeho potenciál tak, jak jsem měl, ale když jsem ten tank dneska na streamu hrál, tak jsem s ním měl průměr 2700 session za nějakých, já nevím, asi 10 bitev, což je jako na tančík, co má alfu 90, si myslím fakt pěkný a myslím si, že teďka, Dokážu jako říct, že jsem ten tank pochopil. A teďka z pohledu člověka, co ten tank doufám pochopil, fakt fak můžu říct, že zábavnější, ale zároveň jako tak hrozně výkonnou sedmičku. Myslím si, že už v shopu jako dlouho, dlouho neuvidíme. Je to, je to ještě k tomu light, takže to je zábavný. Je to, je, je to zábavný právě, protože to je pohyblivý. V podstatě furt něco děláte, Uh, buď buď jezdíte, nebo prostě sypete zásobník. Ten gameplay s tím je hrozně, hrozně dynamický. Není to jako třeba, nevím, příklad Sherry D, kde dobrý jezdíte, jednou za 15 sekund dáte prostě ránu, pak zase jezdíte, čekáte. Ale tady furt něco děláte, furt střílíte. Uh, teďka nabím zásobník a v podstatě, než se stinu jakkoliv rozje, tak už mám zásobník skoro, skoro, skoro nabitej. Tady mě ještě s trošku štěstí bounce lata T29. -ka. A uh, já si tady... Dávám ještě zásobník do té M6. -ky. Všimněte si, že já jsem. Mně zbylo jedno AP, a já jsem si nabil celý zásobník APCR. A teďka použiju to poslední AP jako poslední náboj se ze zásobníku kvůli té Alfy. Proto, protože kdybych si dal nabíjet celý zásobník s jedním nábojem, tak se mi nabije, nabije jenom jeden náboj. A vystnul bych tím pádem pět, pět ran za cenu prostě nabíjení toho zásobníku. Takže na to je potřeba si dát pozor s tím tankem obzvlášť, ale uh, já jsem se tady uflusal tu T29, takže tuhle tu bitvu končím s dvěma kilama a damage counter je 4633 damage. Koukal jsem na Hall of Fame, Hall of Fame nějakých 5300, takže jako klepcáp, co dal 5300, ale uh, bitva z dnešního streamu, myslím si, že je opravdu, opravdu pěkná. 1322 base expů, ten tank mi moc nevydělává, protože musíte hodně goldit tím, že uh, cena goldu se odvíjí od jednoho náboje, takže vlastně na to, abyste dali prostě ten damage goldama, potřebujete hodně nábojů, takže to fakt stojí. Takže tenhle ten tank není úplně dobrý moneymaker, uh, každopádně, jako... Jak je to slovo? Mě vypadlo to slovo. Uh, prodělávat s ním uh, určitě nebudete. Uh, high caliber MK, mm, a tak nějak jako hrál jsem víceméně sám. To sučko tady něco, nějaký dalo, takže jinak. Ale 1357, naprosto úžasný, uchvatný tank. 69, 60, 56. Uh, tady ty uh, hodnoty těch, těch výstřelů jsou vždycky s tím, tím tankem hrozně. Vysoký tím, jak prostě střílíte hodně. A je vtipný to vidět. Uh, opravdu krásná hra. Mm, vidíte, že s tím tankem, s tankem, který má zásobník na 6 stran a alfu 90, jste schopný hrát v obrovitánský uh, bitvy, co se týče damage. Ale nejen, ne, že jste schopný hrát obrovitánský bitvy, co se týče damage, ale vy jste schopný taky celkově tahat uh, tahat bitvy. A to tak, že naprosto šíleně. Tato bitva, Kasta, je to opět bitva z dnešního streamu, takže doporučuji chodit na streamy. V podstatě hraju jenom na streamech, takže pokud chcete vidět nějaký bitvy, které se třeba pak ukážou tady na YouTube ve formě komentovaných replayů, tak můžete už vidět live, takže určitě koukněte. A máme tady Kastýly. Já to, já to tady trošku přesunu a přetočím, protože ten začátek bude extrémně nezajímavý a to proto, protože kompletně celý tým uh, nepřátelský je nastakovaný tady v tomhle tom tady v tomhle jednom jediném průjezdu tady v tomhle tom jednom jediném průjezdu mají animáci teďka spotlí čtyři tanky a uh, já teda teďka, jinak tady uh, tadyhle tu hru jsem měl lagy uh, lagovala mi ta hra, proto jo, tady to je vidět přímo v tom klientu takže lagísky tady zapříčinili trošku jako někdy třeba dost strašnou střelbu, nebo to, že jsem úplně nesmyslně píkl před tank, i když jsem jako před ně nechtěl, takže to když tak jako berte trošku s rezervou, ale mě bylo jasné, že mají úplně šiny tanky právě tady a tady je úplně krásný, krásná pozička, kde je to 271 metrů, říkal jsem na streamu na 99% mě nespotne a budu tady mít úplně free rány. Takže sipu, sipu, sypu. A ta 28 -čka teďka zmizela, ale on tam furt je, protože kam, kam, by zmizel, to, že se despotne, neznamená, že tam ten tak není. Takže, no a ani jsem nestihl prostě dokončit větu, až mám nabitý další zásobník. Takže <laughs> jdeme zduplikovat to, co jsem udělal předtím a tohle to pravděpodobně byl opět uh, plně, plně úspěšný zásobník. Takže už tady mám, už tady mám nějaký damage a tady jsem doufal, že se mi povede zabít toho protiáka, a já jsem z nějaký důvodu nestřílel, čekal jsem, že trošku škoda, a najednou prohráváme za ani ne, ani ne dvě minuty, za ani ne dvě minuty, prohráváme o čtyři tanky, je to 0-4, je to 3v7. Ale, já jsem si všiml, že ta bitva je rozehrána tak jako zajímavě, že tady to se dá jako uklovat ty na ránu, špic se dá jako nádherně scountervat s letím, a pak mají TDčka a já mám lighta na otevřený mapě a no prostě, aktuálně to je 2v, 2v7 a uh, ta bitva teprve, teprve teďka pro mě začala. Já mám nějakých plesnivých 500 damage, mám tam ještě možná nějaký ten blind zásobník do té 28, ale ta bitva pro mě teprve teď začala. Ten blind, do dva, ten blind clip do té 28 opravdu byl, protože jsem ho tady našel, uh, yellow, takže jsem mu dal nějaký rány, počkal jsem si, až mi ukáže nějaký, nějaký normální místo, kam můžu probít a dopl jsem se. Takže mám, mám svůj první kill a ten náš proťák zatím drží. A budu doufat, že ještě něco v té bitvě udělá. Teďka na mě Nile Borsik a já tím, že jsem full HP, tak jsem, tak jsem si říkal, no dobrý, no, tak budu doufat, že mi nedá hečku za tisíc. On mě zramoval. A teď jsem se bál, no a teďka, jestli mě rolne tím hečkem, tak to bude špatný. On mi dá fail za 472, což mi obrovsky hrálo do karet, protože já jsem ho měl na zásobník díky opravdu velmi rychlýmu reloadu tohohle tanku. Jsem si toho Borsiga takhle uflusal, vím v podstatě nějaký 20 vteřin. A tohle je to, o čem ten tank je. Vy jste, ten tank, vy jste taková formulka malinká, prostě nikdo od vás nic nečeká, ale, ale, ten tank je příšerně silný. Díky kamo bonusu, který tady ten tank má, tak se mi povedlo outspotnout toho prota a díky docela slušný, díky docela slušný pene se mi povedlo ho dopnout vedle mantletu. Takže z 2v7 situace jsme to nějak tak nějak otočili, sám nechápu jak na 1v2. Ten proťák povedl se mu zabít dva tanky a takže tím mi pomohl a proti mě teda teďka zbývá IS-6 a King Tiger. No, já stojím tadyhle na této pozici, je to úplně jednoduchý, protože já mám dohled a z této pozice, tím, že já mám kamo, vždycky bych si měl enemáky spodnout dřív, než oni mě, protože to jsou heviny, uh, mají prostě menší kamo bonus, takže se to tam prostě vyneguje. Já budu ten, který o nich bude vědět první a stoupil jsem si sem, protože kdyby jeli tudy, vidím je, kdyby jeli tudy, vidím je, kdyby se cápek, podle mě... Jako takhle tou vodou crossoval a takhle potom boostu, vidím ho, kdyby nedej bože já nevím, třeba jel odsaď ke kepu, nebo na kep vidím ho, a teďka mi teda nezbýval nic jiného než čekat, a teď jsem tedy jako říkal, no to počkám, mám nabitý ty goldy, protože je šestka. 6, kdy, když bych ji potkal čelně, tak bych ji jako opravdu rád probil, teďka v té bitvě není rozhodně jako prostor na to, a se dovolit neprobíjet, no a čekám. A čekám, a čekám, a teďka už jsem si říkal, počkej, počkej, um... tady mi něco smrdí, no a chat mi teďka začal psát něco, co jsem si já začal jako uvědomovat a přišlo mi to jako úplná absurdita, že enemy heavy jeli prostě na Hill. nebo to nějak prostě oběd a já jsem jako, mně to přišlo jako naprostá blbost, jakože proč by to dělali, že jsem ani tuhle variantu nebral jako v možnou variantu, ale ono se to, ono jako se to fakt jako to tak vypadá. Ještě pro jistotu. a jsem si zjistil to, kdyby třeba ta IS-6 nebo ten Tiger seděli tady někde u těch baráčků, tak jsem si, ne, na má tenhle ten balkon, a spoza tohohle kamene jsem si opatrně píknul, protože jsem tu bytu nechtěl prodat, viděl jsem tam <laughs> přece jen možná, možná, tu výhru malinko egoisticky, ale ono přece jenom, když máte nějaký dobrý tank, nějakého dobrýho lajta v bot matchmakingu, tak jdou opravdu vyhrát jako naprosto nevyhratelné věci. Já nechci teda spoilovat, ale ta, tady ta byta už jako začíná vypadat na to, že prostě 2v7 to, to prostě nejde vyhrát. A dva začíná vypadat tak, že to možná jako vyhrát bude. Uh, začalo se kepovat A já jsem si říkal, no dobrý, tak uh, kdo tam bude? Který, který z nich tam bude? Objevil se tady Tiger, začíná si a objevil se tady i IS-6. A já teďka musím jet. Já teďka musím jet, nesmím se nechat trefit od toho tigra. Povedlo se mi tady do něj dát nějaký rány, takže ho mám teďka na... Uh, 90, 180, 270, cc na 4 až 5 rán spíš teda na 5, to je spíš tak na celý zásobník. A tu IS-6 mám taky teoreticky na ten zásobník, ale teďka já jsem v blbý situaci, protože já mám 600 HP a prostě na soustřel jsem mrtvej. A musím nějak outplaynout do minuty uh, Tigra, musím do něj dát celý klip, nabít, nějak ujet, ideálně se nějak nenechat trefit a pak to stejný udělat s tou IS-6. -kou. A já jsem teďka ještě v prostoru, kde, jestli on, ten tygr pojede tudy a ta jířčeska z druhé strany, tak já jsem prostě mrtvej. A tadyhle jsem jako, jsem jako, přiznám se, hodně se mi ručičky. Ale říkal jsem si, dobrý, tygr jede, tygr jede, tygr jede, musím ho začít klipovat. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. A bohužel, bohužel tady ta rána, bohužel tady ta rána ho... Uh, netrefila vůbec, což byla obrovská škoda, protože já jsem na něj prostě tu ránu měl. Já jsem ho měl tady zabít, už mám jenom půl minuty uh, a musím teďka zabít tu IS6. Uh, mně se povedlo v podstatě to, že jsem toho tygra se nenechal od něj trefit teď. kdy tady ten krásný outplay, který se mi tady povedl, je. Úplně teďka, takhle smetený ze stolu, tím, že jsem se teďka nechal jako úplný idiot trefit od toho tygra. A teďka v momentě, já, pokud ta J-6 na mě bude koukat, to jsem si neměl čas prostě zkontrolovat. Musel jsem jet, nemám čas, musím prostě jet. Uh, jsem mrtvý. J-6 na mě nekouká. A tady přijde opět na řadu ten zásobník. On teda vystřelil, naštěstí. A já. Já jsem udělal celý zásobník, ale neporoloval jsem ho, protože jsem třídal goldy a mám prostě nízkou alfu na těch goldech, jenom 75. Uh, povedlo se mi ho teda ale dopnout, protože on uh, prostě nestíhl zareagovat, nebo neměl to neměl ani sklopení, cokoliv. Z této 2v7 situace se dostáváme do 1v1 proti King Tigrovi, který je na ránu. Já jsem pro něj taky na ránu, a respektive prostě zabijem se navzájem na ránu a i je, už, už jenom 7 vteřin on the clock. A já vím, že je někde tady. Nestihl zareagovat. A já tady tu byt vyhrávám dvě vteřiny před koncem. 3200 damage. Uh, na damage counteru uh, 5 killů, ale byl tam ten blind zásobník do té 28, takže 3500 damage na konec. Což není jako zas tak jako kulervoucí damage. 3,5. OK, vem to čert. Ale já si myslím, že ten průběh Tý druhé bitvy stál opravdu, <laughs> opravdu za to. 14 base expů, MK, válčník, high caliber, Redly Walters Orlikovka. Uh, hráli jsme v podstatě 3 já i Suna a ten náš to jinak 0-0 bída nic. Efektivita střelby, opět žádná sláva, opět výdělky, opět taky žádná sláva, protože jako jo, když střílíte goldy, tak to jako lezeru peněz. Ale... 1357 za mě můžu ne všema deseti, ale všema dvaceti, všema, všema prstama, který lidský tělo má, můžu tenhle ten stroj doporučit. Je to ohromně zábavný tank, uh, baví, Teor uh, reálně se s ním jako dost naučíte, uh, co se týče třeba přemýšlení se zásobníkem, protože tím, že vy máte rychlý nabíjení zásobníku, v praxi to znamená, že vy ho hodně střílíte, to znamená v praxi, že vy si víc natrénujete, hraní se zásobníkem, než například prostě s čímkoliv jiným, protože jakýkoliv jiný uh, francouzský zásobníkový light, třeba 13, 75 nebo 90, tak nabíjí prostě dlouho a už jenom tím, že vy prostě nabíjíte rychle, tak uh, vám to dokáže dát jako dobrou průpravu do těch francouzských lightů nebo celkově do lightů nebo zásobníků obecně. A víte co, prostě to kupujte, je to, je, je to, je to strašná, strašná, strašná zábava. A reálně, uh, já jas... Tenhle ten tank je posledních pár dní jeden z mých jako nejoblíbenějších tanků v garáži. Hraju ho fakt rád a fakt často. A včera, když jsem usínal, tak mě napadla taková zajímavá idea, která by teoreticky šla promítnout do nějaký budoucí soutěže, takže vám můžu doporučit pro vaše dobro, bude fajn mít 1357. Protože je možný že se tady objeví nějaká soutěž, kde se vám ten tank bude hodit. To je ode mě pro tohleto video všechno. Moc vám děkuji, že jste uh, schlídli tady to skoro, už před 20 minut dlouhý video. Pokud jste to dali celý, tak to určitě napište. Děkuji, že jste věnovali mě tolik času a nezbojujete čeknout popis videa, všechny potřebné odkazy. Uh, odkaz na novou gallery kampaň a samozřejmě na moje socials Discord, TouchGear, Godlike všechno tam je. To je všechno. Nezapomeňte klasicky lajky, komentáře, všechno, odběry a budu se nás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Mějte se zatím moc pěkně a ahoj.